Zdravím vás a vítám u dalšího videa na mém YouTube kanále. Já jsem Mates, jsem prakticky nevědomý a dneska vytáhneme téma, na které já už jsem se vlastně hrozně dlouho chystal a které je skoro ostuda, že tady na kanále ještě nebylo. Budeme se totiž bavit o Braillově písmu, jak už jistě víte, konec konců z jeho názvu. Což je, nepochybně tušíte, speciální písmo pro nevědomé, které se čte hmatem. Nejprve si povíme něco o tom, jak vypadá. A jak už název napovídá, potom si povíme nějaké výhody a nevýhody toho, co to písmo přináší v kontrastu s moderníma technologiemi, odečítačema a podobně. Začneme tedy tím, co takový Braillovo písmo je. Já mám tady rovnou ukázku. Takže jste viděli bližší záběr. Tohle je čítanka, kterou mi půjčil Tiflo Service, když jsem se učil Braillovo písmo. Ještě pořád ji mám u sebe, takže zdravím a děkuju. A pardon, tady teď projíždím. Jsou to takhle vyražené tečky na papíře, který má větší gramáž. Protože kdyby byla normální standardní gramáž papíru, tak se strašně rychle ochodí takhle tím šaháním potom jako těma rukama. Je to v zásadě proražený skrz naskrz, z druhé strany jako i propíchnutý v podstatě, tím tam vzniknou tyhle ty tečky. To je nejsnažší technologie, samozřejmě pokud vidíte nápisy někde na nějakých kovových cedulkách, tak tam ta technologie je trošičku jiná. Ale v zásadě každý znak je jedno písmeno abecedy. Ten znak má 6 bodů, když si představíte šestku na kostce, tak jsou jakoby 2 sloupce po 3. Jo, já to teď zkusím zrcadlově k vám, myslím si, že ty znaky jsou 1, takhle. Vlevo nahoře, 2, 3, 4, 5, 6. Jo? A podle toho, jestli tam ta tečka buď je nebo není, tak je to různý písmenko. Například prostě jedna tečka vlevo nahoře je A. Jo? Jednoduchý, snadný, prostě Ačko, tečka, jasný. Takže ne jako v Morzovce, že tečka je Ečko, ale jedna tečka na té první pozici A. Jsou tam speciální znaky pro různé závorky, tečky, dvojtečky, vykřičníky. Čeština má samostatné znaky pro každou čárku, háček, kroužek, všechny tyhle ty věci. Ch nemá samostatný znak, je to CH normálně, ale vlastně to spíš připomíná trošku počítačový nějaký kód nebo něco takového. Ono to konec konců jako kódový písmo vlastně i vzniklo. No a následně pak, jak přijíždíte potom těma rukama, zjistíte, kde tam ty tečky jsou, nejsou, a ono se to nějak čte. Vlastně vy z vás, co mě sledujete pravidelně, tak pokud vidíte, tak víte, když dělám takové ty výčty 10 věcí, 8 věcí, 5 věcí a tak dále, takže tam jsou ty přechody, ve kterých se vždycky objeví číslice. Objeví se to 1, 2, 3 a tak dále, kolikáte je to bod. A vedle toho jsou puntíky. Já si myslím, že určitě jste to pochopili, ty puntíky je to číslo v Braillu. Takže pokud si vzpomínáte, že A je jedna tečka vlevo nahoře, možná to od někud znáte, protože když se objeví číslo 1, tak přesně ta tečka vlevo nahoře tam je a vedle toho jsou, nebo předtím je ještě znak, který má takový L-ko vytečkovaný z těch. Mělo by to být čtvrtý bod a 5, 6, nebo třetí bod a 4, 5, 6. Tak, takhle by to mělo být, což je znak číslice. Jako když zapnete numku, nebo zmačnete shift a mačkáte tu horní řadu těch háčků čárek, tak v podstatě takhle to funguje. Jo? Znak číslice a pak Ačko je jednička. Takže pokud sledujete moje videa, tak vlastně znáte znaky od A po J, protože je to A, B, C, D, E, F a tak dále. A to je zároveň 1, 2, 3, 4 a tak dále, prostě písmenka. To jen tak pro zajímavost, pokud mě sledujete, tak se můžete naučit něco málo z Braille. Pak se to takhle přejíždí a čte. Já tady můžu zkusit nějakou ukázku. Tak, co tu máme? Velký písmeno, J, E, J, V, A, ne, to není A, to je I, dlouhý, více, více, D, dolo, dolo, že, dolo, žo, dolo, žo, d, no, prostě, vidíte, jak strašně špatně čtu já. Čtu asi tak hůř než prvňáček v první třídě, protože prostě umím teoreticky Braillovo písmo, vím, kde ty body mají být,
ale tady jsem rozluštil za tu dobu, co snad radši nebudu stopovat, 2,5 slova a u toho třetího si už nejsem jistý, protože prostě to chce praxi, chce to cvik. Spoustu lidí umí Braille číst vizuálně, paradoxně, třeba který to učej, že vědí, ano, ty písmenka vypadají takhle, přesně jako kdybyste vykoukali na ty čísla, takhle vypadají, jednička, dvojka, trojka, ale nahmatat to těma rukama, to je disciplina, která je docela náročná a která chce hodně tréninku a hodně praxe. Stejně tak Brailleovo písmo, ještě si povím něco k zapisování, se vytváří tím, že se, jak jsem říkal, že se propichuje z pravidla papír větší gramáže, ale může to být cokoliv. A já tady mám jednu pomůcku, kterou jsem vám neukazoval ve videu o pomůckách, ale zapomněl jsem na ní, tak ji používám. To je takováhle popisovačka dymopásky. Ona tam jsou takhle okýnka. To jsou vlastně přesně ty šestky toho Braillea, toho bodu. Do toho se zavře tahle ta páska. Vlastně myslím si, že dymopáska se používá běžně ke štítkům a podobně. A takhle tím bodlem, speciálním, který je k tomu, jo, buď ho nacpu doleva do rohu, doprava, doleva dolů, prostě do těch krajů, kde je ta tečka, nebo doprostřed, a zamáčknu, udělám tam tečku, přešáhnu si vedle, udělám další tečku, no a následně to vyndám, podstřihnu a vznikne mi takhle štítek vlastně v Braillu, který se dá kamkoliv nalepit, protože se to dá odlepit, nalepit jako každá jiná štítkovačka, popisovačka, demopáska, což může být docela užitečný na různé popisky a poznámky. Podobným způsobem funguje velká tabulka, kde se dá psát i na papír. Pražská tabulka se jmenuje. Nebo existují speciální psací stroje, které vlastně propichují ten papír přesně tak, jak vy mačkáte ty klávesy toho stroje. A samozřejmě jsou i nějaké tiskárny, které dokážou vytisknout Braille, ale jsou hodně drahé a spíše používají specializovaná střediska a doma ji úplně mít nebudete, protože je to hodně specifický, hodně se na tom speciálně musí to formátovat a není to úplně tak jednoduchý udělat tu stránku v tom Braille. No a já už se pomalu vlastně dostávám k výhodám a nevýhodám, takže pojďme na ně. Dáme si 3 a 3, protože si myslím, že si to oboje zaslouží. Takže první výhoda. To je vlastně nejdůležitější důvod, proč si myslím, že Braillovo písmo má i v dnešním světě smysl a je důležitý. Protože pro nevědomýho je Braillovo písmo jediný způsob, jak se skutečně dostat do kontaktu, do slova, s tou gramatikou. S tím, jak jsou ty slova napsané. Protože je to písmenko po písmenku, takže když čtete Braillea, přesně víte, jestli tam m i je, m n i je, jí, čárky ve větě, interpunkce, všechny tyhle ty věci opravdu máte pod tou rukou a čtete je tak, jako by je čet vidící očima. Což je neskutečná výhoda, protože jakmile na vás někdo mluví, ať už člověk nebo stroj, tak mluví. A prostě spoustu věcí v tom zanikne. Tvrdý, měkký i schoda podnětu s přísudkem mě. A hodně nevědomých pak s tímhle má problém, protože, jak vám říkali, už ve škole musíte číst a ono se vám to dostane do krve. To je pravda, ale u audioknížek to prostě nefunguje. Jo? Musíte číst fakticky ten text, abyste měli trošku ten kontakt s tím jazykem, což je důležitý, protože hodně nevědomých to pak ztrácí, píšou strašný gramatický čuňačiny a mně se třeba stává, že když vidím text v angličtině napsaný od nevědomýho, tak i já si všimnu, že ten spelling některých slov je špatně. A to sám nejsem rodilý mluvčí. Jo, takže opravdu ten Braille je v tomhle velmi důležitý, protože spolíhat jenom na sluch a na tu mluvící techniku znamená nebejt v kontaktu s těma písmenkama. Další výhoda číslo 2. Je ticho. Jo, jako nevědomý spolíháte zejména na sluch a na hmat. A ten sluch, aspoň pro mě a pro hodně lidí, hraje velkou roli. Pořád něco kolem mluví, někdo vám něco popisuje. Telefon žvaní, notebook žvaní, váha, teploměr, všechno to žvaní. Viděli jste to v pomůckách, jo. A i když posloucháte audioknížku, koukáte na film, audiopisy, zvuk, pořád vám něco zahlcuje uši. A mě to v zásadě většinu času nevadí. Já jsem na to zvyklý, ten můj život vypadá hodně zvukově, je to tak. Ale někdy je fajn prostě si sednout, být ticho a jenom tím hmatem číst. Takový to, co normálně vidící člověk udělá. Zaleze si s knížkou někam do kouta a v tichosti si čte. A nic. Nic ho neruší. Takže v tom je výhoda Braillu, že najednou můžete vypnout na chvíli sluch a můžete číst rukama, což je fajn. A výhoda číslo 3.
souvisí s tou demopáskou, co jsem vám ukazoval, protože popisky a štítky v Braille jsou poměrně odolný. Jo, ta páska je vlastně plastová. Vy ji můžete šoupnout kamkoliv. Vy ji můžete šoupnout do mrazáku. Vy ji můžete šoupnout do pračky. A když si uděláte tyhle ty popisky, tak vám to tam víceméně vydrží. Jo, a nebo je rychle obnovíte, i když budete někde udělat kousek papíru, prostě, na který něco vytečkujete. A mám třeba tip od jedný známý teď z Tiflo servisu. Dobře se ty popisky dělají třeba na víčka jakoby nějaký plastový nebo kelímky od jogurtu, protože ono to tam fakt vydrží, šoupnete to kamkoliv, kdekoliv si to prostě tím hmatem přečtete. Což je super, protože všechna elektronika a mluvící věci není tak úplně kompatibilní s tím, když to zmokne. Není tak kompatibilní, když ji šoupnete do mrazáku nebo proženete vodou. Prostě to ne vždycky jde. A i když jsou různý NFC štítky a dá se, že pípnete mobilem, ono vám to přečte, co to je za štítek, není problém, dneska se dá, ale už je to elektronika. Už to nemůžete většinou protáhnout pračkou a když jo, tak je to o poznání dražší. Ty popisky v tom Braille jsou poměrně odolný a rychle se s nima zorientujete. Nepotřebujete k tomu žádné dodatečné zařízení čtecí nic. Šáhnete, v mém případě tak 2-3 minutky luštíte a přečtete slovíčko. Nicméně, Braille má i své nevýhody a to je druhá stránka věci na tom teď. Pojďme na nevýhodu číslo 1. A tu už jste mohli tady v tom videu spatřit na vlastní kůži. Já jsem strašný extrém, ale obecně platí, že čtení v Braille je pomalejší než čtení klasicky, když čte vidící člověk text. A rozhodně je pomalejší, než když si pustíte zvukovou odezvu a odečítač. Spoustu vás říká, že třeba mám odečítač hodně rychle, když ho občas ve videích zaslechnete. Já když točím speciálně něco, kde ty videa mají být, tak ho mám většinou zpomalený, abyste mu rozuměli i vy. Dokonce i v tom let's play, který hraju, kde ten odečítač má svou roli, tak ho mám nastavený tak nějak jako kompromis, abych se nezdržoval, ale zároveň, aby vy jste mu měli šanci rozumět, protože ho prostě napálím rychlejší a on čte. Lothar dopadl do vody, ale hned vstal. Otáčí hlavou rychle ze strany na stranu. Něco tu je s ním. Když budu číst text stránku na počítači, tak prostě a on mi to prostě přečte tu stránku. Zatímco, když ji budu číst do Braille, i kdybych četl daleko líp než já, protože já samozřejmě opravdu jsem extrém, jak Braille umím jen tak letmo, učil jsem se ho v dospělosti a je to spíš doplněk pro mě, moc ho v praxi nevyužívám a proto nečtu tak rychle. Ale i když čtou lidi opravdu, že jedou jednou rukou, druhou rukou, tak se dokážou vyrovnat třeba i čtení lidem, kteří čtou očima. Jo, je jich málo, ale jde to. Jde se naučit Braille číst opravdu velmi rychle, dokonce se v tom dělají soutěže, ale i tak většinou to netrumfne ten odečítač, který můžete fakt nastavit rychle. A ty digitální informace se čtou daleko rychleji ušima než hmatem. Jo, a oni jdou, existují USB vlastně takové řádky do počítače, kde se přesejpají ty tečky a vlastně můžete mít to, co máte na monitoru napsané i v Braille před sebou, na tom brailleovském řádku, což je super a můžete si tak třeba líp kontrolovat tu gramatiku, jo? Nebo programátoři si tak hledají speciální znaky a líp se jim v tom orientuje. To samozřejmě není špatný, ale je to vždycky pomalejší, než nechat meldovat ten počítač. Nevýhoda číslo 2. Velikost. Velikost textu v Braille. Protože máte různé velikosti písma, jako vy vidící, a stejně tak můžete mít různé velikosti těch teček v tom Braille. Na druhou stranu neexistuje možnost je scvrknout úplně na minimum, tak jako máte titěrný písmenka na papíře. To nejde. A obecně zabírají víc místa v těch dvou rozměrech. Takže na tu jednu stránku se vám vyjde daleko, daleko méně textu v Braille, než kolik by se vám vešlo v normálním tisku. A do toho, jak jsem říkal, ty stránky mají větší gramáž. Jo, podívejte se tady vlastně z boku, jak tlustá je ta čítanka, ale vlastně jste viděli i v tom bližším záběru, že těch bodů, těch znaků tam zase není tolik, jako kdybyste tam nasypali normálně klasický písmenka. Takže i když se dělají knížky v Braille, tak jsou často na x svazků, třeba prostě knížku, kterou máte vy normálně v knihovně šouplou, tak v Braille je třeba na 4-5 svazků a ještě A4 místo A5, aby to vůbec šlo. Můžete ji mít sice potištěnou z obou stran i v Braille, jsou na to technologie, jde to, ale i tak je to prostě komplikovaný, náročný, zas to bude o to tlustší. Takže prostě ten Braille je neskladný, velký a jediný, co může pomoct, je ten zmíněný brailleovský řádek do počítače,
který vám vlastně převede to, co je na monitoru, na Braille, a pak se zase přesype a je to jako úsporný, jo, ale tam je problém té konkurence toho odečítače. Takže velikost toho Braille je obecně druhá z jeho velkých nevýhod. No a třetí velká nevýhoda je způsob jeho vytváření. Jak jsem říkal, vy máte možnost tím bodcem, super na popisky, jo, tady s tou demopáskou, ideální věc, ale nechcete tak psát vzkaz. Máte psací stroje, v zásadě o dost výkonnější způsob, dáte do něj papír a jedete tuk, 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 ale ani na tom psacím stroji nedokážete dosáhnout tempa, jako psaní je třeba na klávesnici, a zase, nevejde se vám tam toho tolik a je drahej, takže už jako mít ho doma přece jenom už, to už mají někteří nevědomí, bych tu psací stroj, který je k tomu určený, ale není to pořád přece jenom laciná záležitost a na to, že abyste si psali nějaký poznámky nebo něco v Braillu, nepraktický, no a tiskárny ty jsou úplně mimo. To fakt většinou je ve specializovaných centrech, nebo když se vyrábí vyloženě knížky pro nevědomí. Ale vytvářet Braillovo písmo jen tak pro svou potřebu je pro nevědomýho těžký. Takže vy musíte spolehnout na to, co vám kdo vytvoří, co vám kdo udělá, a těch knížek není moc, třeba zdaleka to není takový výběr. Komplikovaný si je půjčovat, odníst, doníst, takže dostupnost toho Braillova písma je vlastně dost nízká. Jo, oproti zás konkurence dostupnost odečítače v každém telefonu, v každém počítači dneska. Freewareový odečítač pro Windows, v telefonech, iOS, Android, všude jsou zabudovaný odečítače, hlasy, v češtině už dneska. Takže všechno to mluví rovnou, bez dalších nákladů, bez dalších potíží. Takže brajlský řádek, zase nějaká pomůcka koupit, je to drahý, existují příspěvky. Jo, ta dostupnost toho Braille je opravdu poměrně malá a logicky už nebude o moc vyšší, protože ty počítače ho v mnohem drtěj. A naopak musí jak organizace, které pracují s nevědomýma, tak nevědomí sami se k němu za trošičku vracet, znova se ho učit. Samozřejmě pokud se ho naučíte, to je další věc, jo? Musíte se ho naučit. Buď se ho naučíte jako děti, normálně, když nevidíte rovnou, to je ještě ta relativně lepší varianta, ale v dospělosti se znova učit číst ještě prstama je fakt náročná disciplína prostě, no. Takže to bylo něco málo k Braillovu písmu. Můžete mi, pokud vím, že mě občas sledujou zrakově postižení, napsat vy, jak moc ho ovládáte, pravděpodobně líp než já, jak moc ho využíváte, jestli vás napadá ještě další výhody a nevýhody. Já jsem se to snažil vyvážit, přestože bohužel z té praktické stránky opravdu převažují zejména nevýhody u toho Braille, ale ta jedna a první výhoda, to je ten kontakt s tím samým jazykem, je prostě nenahraditelná. Bohužel. To tím sluchem prostě člověk nepojme a po těch písmenkách by si to musel tou šipkou na počítači hláskovat a to je vlastně nesmysl. Jo, takže proto podle mě osobně má Braillovo písmo pořád smysl a má tu a tam i nějaké benefity samo o sobě, kort v těch cedulkách, popiscích a podobně, takže v tomhle ohledu za mě dobrý. Jo, taková pikoška na závěr ještě dodám. Víte, jak jsou takové ty cedulky na úřadech nebo někde taková vždycky cedulka vedle dveří, kde je v Braillovu písmu napsáno třeba to, co je tam nadpis, já nevím, kancelář, podatelna, něco. Tak vtipný je, že pokud nevíte, že tam ty cedulky vůbec jsou, tak na ně nemůžete narazit. Takže vlastně nevědomý musí buď vědět, anebo mít náhodou štěstí, že do nich vrazí rukou a přečte si je, když třeba šátrá poklice. Ale obecně vzato je docela pro mě osobně náročný vůbec tu cedulku najít a no. Je to takový paradox, jo? Jak mám vidět, že je tam cedulka v Braillu, když ji nevidím a potřebuji Braille, že? Takže to je jen tak. Dejte mi zpětnou vazbu, sdílejte tohle video a pokud nemáte, přihlašte si odběr, aby vám neunikla další videa a budu se na vás těšit zase na viděnou příště. Ahoj!